Věděl jsem, že máš návštěvu. Nora, mohli bychom se porozprávat? Něco vážné? Jsem z vás hotový od prvého kamínu, co jsem vás badal. Hledal jsem vás celý život. Toto vyzerá jako pomsta. Michal, já nevím, či se na toto všechno zvykne. Stále verí, že se k tebe vrátí? Já to vím. Co chceš robiť? Zbalila se a odišla. Vzala za sebou a je sebiho. Rodinný seriál Chlapi neplačú. Dnes o 17.50 na Markíze.